Obyvatelé klidné Ořechovky se obávají, že se stanou obětmi mocenských tahanic kolem připravované trasy na letiště Václava Havla. Vyslyšte jejich argumenty i obavy o své domy v této dosud klidné vilové čtvrti a sami posuďte, zda se s nimi hraje čistá hra. Předně myslím, že je třeba říct, že moderní varianta spojení centra Prahy s letištěm Václava Havla, respektive s Kladnem, už měla být v provozu někdy před 7 lety. Protože již předtím se zainteresovaní dohodli, že k tomuto termínu budou směřovat. A byl to Středočeský kraj, hlavní město Praha, Praha 6 městská část, ministerstvo dopravy, správa železnic, prostě všichni se tehdy sešli a dohodli se, že zadají práce na to, jak nalézt nejlepší projekt, který by toto spojení realizoval. A ten projekt byl někdy v roce 2007 nalezen na základě toho zadání. Byla to modernizace stávající buštěhradské železniční dráhy. Takže zde byl projekt, který byl opatřen nadjezdy, podjezdy, byly tam varianty, i které jdou pod zemí. Prostě moderní projekt, se kterým se v zásadě s jeho tím prvním náčrtem všichni ztotožňovali. Vznikla také odborná studie na základě zadání těch zainteresovaných v roce 2007, kterou zpracovala dopravní fakulta ČVUT. A ta studie je též došla k tomu, že se jedná o nejlepší a nejlevnější řešení. Takže se zdálo, že se pojede podle plánu a v tom roce 2013 bude moderní spojení na světě. Paralelně ovšem došlo k tomu, že mezi Veleslavínem a Davicemi, kudy vede také ta stávající trať, došlo k přeprodávání pozemků. Šlo zejména o pozemky takzvaného Strnadova zahradnictví, což je obrovský pozemek, který je kolem právě trati. Mnozí vlastníci těch pozemků, těch nemovitostí tam, jsou firmy, které jsou registrované v daňových rájích, takže jejich majitele je velmi obtížné, ne-li nemožné dohledat. A zároveň docházelo i ke změně územního plánu. Najednou docházelo ke změně územního povolení směrem k developerským projektům. A je zřejmé, že pokud máte developerský projekt, chcete stavět soustavu bytů nebo něco podobného a vede vám tam trať, vede vám tam moderní trať s větší kapacitou, anebo vám tam nevede žádná železniční trať, takže to má obrovský dopad na hodnotu té vaší investice. Poté, samozřejmě shodou okolností, městská část Prahy 6 se postavila proti modernizaci stávající buštěhradské dráhy. Tím pádem se projekt spojení na letiště dostal do slepé uličky a začala se hledat zvláštní řešení. Byla to idea metra, které by vedlo na letiště Václava Havla, nevím zda i do Kladna, tak ta byla postupně opuštěna, nicméně máme zde trasu metra částečně, která vede paralelně s tou železniční tratí. A dalším projektem, který přišel po letech, je ten současný projekt tunelů zde ve Střešovicích. A ten je podle mě šitý horkou jehlou a je velmi rychle a razantně z určitých míst tlačen. Ale to prodlení, veškerý ten problém, podle mého vznikl již před lety, kdy Praha 6 z důvodů, které se mění, které podle mě nikdy nebyly věrohodně vysvětleny, se postavila proti modernizaci stávající železniční dráhy. Když byla rekonstrukce stávající trati, tedy V1, projektována, tak z toho, co o tom vím, a mluvil jsem s hodně lidmi, tak správa železnic tuto variantu velmi podporovala. A prý byla i velmi nešťastná, když tuto variantu obnovy stávající trati nebo její modernizace Praha 6 zablokoval. Takže první zmínka o této akci, respektive o novém vedení trati Praha-Kladno,
přes Ruzyň, jsem se dozvěděl už před nějakým časem z té televize. Ale nějak šlo to mimo mě, až teprve potom na základě článku VV6C, nebo naše šestka, jsem si uvědomil, že to jde pod náma, že to jde tady ve Střešovicích a že to jde skrz ten náš kopec, který je plný vody, podloží špatný. Tak mi došlo, že to asi není správný postup a začal jsem se o to více zajímat. Přišlo mi to hodně nesmyslné a navíc, když jsem se do toho trošku ponořil, tak jsem se díval na finanční stránku, no a tam to bylo už hodně silný. Začal jsem u V1, to je stará Buštěhradská dráha, na kterou byl vydaný posudek profesorem Mosem ze stavební fakulty a tuto trasu schválil s tím, že je nejlevnější, nejkratší, nejideálnější. A cena měla být kolem 1 miliardy. No a najednou, když jsem dostal podklady tady na jižní trasu, to je trasa, která vede pod naším kopcem, dva železniční tunely, tak to vycházelo na 13 miliard. A to už jsem si řekl, to je trochu moc. Navíc státní rozpočet úzkých a tady se budou vyhazovat peníze, když navíc není udělaný žádný inženýrsko-geologický průzkum. Snažil jsem se vypátrat, proč se změnil názor radnice a vůbec investora, že zrušej V1 a začnou dělat jinou trasu. Došel jsem k tomu, že jde vlastně o pozemky, které byly skoupeny ve Veleslavíně kolem té staré Buštěhradské dráhy a má se tam stavět podle vyjádření, co člověk slyší anebo co vidí, tak se tam má stavět sídliště. Navíc, když se zruší ta V1, ta Buštěhradská dráha, tak se získají další pozemky kolem trasy, kolem té Buštěhradské dráhy, kde na každou stranu je minimálně 40 metrů ochranný pásmo a to zmizí. Takže tam můžou developeři zase začít stavět. No a to jako mě vadí, že soukromá firma získá lehce na úkor státního rozpočtu nebo státu pozemky, na který si postaví domy, draze je prodá a výdělek schrábne ona. My jsme se pokoušeli sehnat vlastníka těch firm, co skoupili pozemky, tak jsme ho bohužel nenašli, protože tam je to skrytý a nikdo o něm nic neví. No a závěrem k tomu bych dodal ještě to, že teď se bojíme o své majetky, protože to se dotkne asi 300 nemovitostí tady na kopci. Dotkne se to dvou kostelů, dotkne se to vodojemu Andělka, základní školy. Navíc je tady několik vzácných vil nebo domů, které byly teď těžce za velké peníze rekonstruovány, jako to Majerova vila, Hipšmanova vila a další. Tato trasa má jít pod Ústřední vojenskou nemocnicí a nikdo neví vlastně, co pod tou vojenskou nemocnicí je. Na setkání občanů s investorem stavby železnic a radnicí Prahy 6 nám bylo řečeno, že všechny poruchy nebo všechny problémy, které tady vzniknou, nám zaplatí pojišťovna. Tak jsem napsal na pojišťovny dopis a bylo mi sděleno, že neexistuje pojišťovna, která by nám domy pojistila na tuto věc. Takže nevíme, kdo by nám to zaplatil a kdo by nám pomohl. Protože jsou tady případy od Blanky,
kdy popraskali domy a majitelé si to museli zaplatit sami a nikdo jim na to nedal ani korunu. Samozřejmě tady přichází v úvahu otázka, proč ražený tunel a ne pozemní varianta. Ražený tunel má samozřejmě řadu výhod, je pro dané území šetrnější, je tedy jenom otázka, kudy ho vést. My jsme chtěli, aby varianta střed, která nezasahuje de facto pod zastavěné území, minimalizovala dopady na povrchovou zástavbu. Nicméně prochází pod pozemky, které jsou developersky zajímavé a výhodné. Což dneska tvrdí, že s developery vůbec nejednalo, ale pan David Ježek, což je koordinátor SŽ, mi ještě v létě loňského roku napsal, že není možné vést ražený tunel v místě, kde budou budoucí piloty pro výstavbu bytů a podzemní garáže. Z toho jasně vyplývá, že SŽ komunikuje pilně s developery a snaží se tu variantu té trati dát pod stávající zástavbu, aby se vyhnula těmto problémům, které by nastaly. Ještě další věc, kterou považuji za zcela zásadní, je, že všechny tyto argumenty, které se používají, platí na úsek pouze Dejvice-Veleslavín, kde je podél trati řada lukrativních stavebních pozemků, ovšem od Veleslavína dál, přes Liboc, už kde je zástavba stejně hustá, už se jimi nikdo nezabývá, asi tam už není co zastavět, anebo v Liboci bydlí občané druhé třídy, ne tak vyzbrojeni kvalitními konexemi jako na pražské Ořechovce. Myslím si, že tím, že v roce 2006 až 2008 došlo ke skoupení pozemků podél trati a následně tyto pozemky byly po tom, co v roce 2009 zažádala o tunelovou variantu, tak tyto pozemky byly zastavěny nebo přeprodány třeba během roku 2 až 10x. Samozřejmě, že developři, kteří v této oblasti operují, a jeden z nich byl i ve volebním týmu pana starosty Koláře, se snaží prosadit svoje stanoviska a je otázka do budoucnosti, jestli se Prášec přikloní k hlasu občanů, anebo bude sledovat i benevolenci vůči komerční výstavbě v dané oblasti. SŽ jde poměrně velmi tvrdě za svým. My máme jako členy spolku i Premont státy, kteří mají na trase, plánované trase jejich kostel. A zároveň své negativní stanovisko dala i vojenská nemocnice, ale SŽ řeklo, že na jejich názor nebude, k jejich názoru nebude přihlížet. Nabídli jsme zástupcům správy železnic možnost vyjádřit se na kameru. Spokojili se se zasláním odpovědí na 3 okruhy otázek. Co se týče zadání posudku do Bochumy, SŽ, náš názor je následující. My jsme samozřejmě chtěli nezávislé posouzení, ale výběr univerzity nebo ústavu byl zcela jasně dán zadavatelem, a to stranou SŽ. My jsme ho ani neodsouhlasovali, ani jsme nedávali vlastní návrhy. Pravděpodobně SŽ přistoupilo k univerzitě protože jeden z pracovníků metroprojektu, inženýr Žižka, tam v únoru roku 2019 dokončil studium a k jeho učitelům v podstatě byla zadána žádost o posouzení předmětných variant tunelového zahloubení. My jsme k tomu dávali určité připomínky, za nás je dával docent Rosypal, který spolupracoval se sdružením. Některé z těchto připomínek byly akceptovány, některé ne. Průběh vlastního hodnocení jsme posoudit nemohli, protože v podstatě bylo zakázáno ze strany SŽ komunikovat s námi jako se spolkem,
Když jsme měli některé odborné dotazy, tak nám bylo posuzovateli napsáno, že SŽDC se nepřeje, aby s náma tyto věci konzultovali. V současné době se objevily na stránkách SŽDC definitivní hodnocení z Bochumy. Náš názor je takový, že to zadání od začátku bylo poměrně, když to řeknu slušně, návodné. My jsme už v březnu upozorňovali, že například vrt u vojenské nemocnice u varianty střed prochází geologickým zlomem a že to může ovlivnit hodnocení. A k tomu také samozřejmě došlo, protože to je vrt, o který se Bochum opírá z hlediska posouzení geologie. Tento zlom ale prochází i u varianty jižní a metroprojekt ho má sám ve svých plánech. To znamená, že pokud ho někdo zapomněl do Bochumy prostě úmyslně dát, tak z našeho pohledu je to prostě to zadání návodné a dopředu určovalo, která varianta má být vybrána, která je nejlepší. Komunikují velmi omezeně a spíš nám hází klacky pod nohy. Důkazem toho bylo, když byla prezentace výsledků Bochumské univerzity, na kterou nás sice pozvali, ale zároveň nám zakázali mailem, aby jsme se o výsledcích té prezentace vůbec bavili. A řekli, že na prezentaci má výhradní právo Mladá fronta. Já zastupuji 77 vlastníků nemovitostí v oblasti Střešovic a Břevnova. Jejich jménem jsem podal připomínky k aktualizaci číslo 6 zásad územního rozvoje. Předtím tito vlastníci podepsali petici, kterou podepsalo více než 400 vlastníků dotčených nemovitostí. Celá problematika se potom týká více než 300 nemovitostí. Při vypracování připomínek k zásadám jsem zjistil, že jsou v rozporu s politikou územního rozvoje i se stavebním zákonem. Konkrétně se jedná o porušení článku 16 politiky územního rozvoje, podle kterého má změna mít podklad ve spolupráci s obyvateli dotčeného území. Dále v rozporu s článkem 20 politiky územního rozvoje, kdy se nejedná o geologicky příznivější variantu. Konkrétně byl porušen dále článek 23 a 24 zásad územního rozvoje, když nevytváří podmínky pro bezpečnost a ochranu obyvatelstva a ochranu před hlukem a jinými emisemi. A dále se nejedná o environmentálně šetrnější způsob dopravy, který má být preferován. Z hlediska stavebního zákona byl porušen paragraf 36, kdy není přesně vymezena dráha, kudy má železniční trať vést, a paragraf 39, podle kterého musí mít tento záměr posouzení vlivu na životní prostředí. Ve specifické situaci se pak nacházejí obyvatelé ulice Pod Hradbami, u nichž má vést tunel v hloubce pouhých 16 metrů a je tak ohrožena statika těchto nemovitostí a hrozí propady, tak jako tomu bylo při výstavbě tunelu Blanka. Jsem místní, jsem obyvatelka Střešovic a o této záležitosti jsem slyšela něco o tom jim, ale v poslední době teda úplně aktivně tuto záležitost nesleduju. Mám pocit, že pokud nesleduju ten problém aktivně sama, takže se ke mně vlastně žádné informace nedostávají. Byla jsem někdy buď začátkem tohoto roku nebo na konci minulého roku na schůzce v Dejvicích, teda, kde se o tom mluvilo, takže o těch variantách vím a místní ti, kterých se vlastně ty varianty týkají, tak jako vždycky chtějí, aby ta jejich teda jaksi nebyla a vlastně nějaká varianta, která by se asi více lidem místním tady z Ořechovky ze Střešovic líbila, tak ta varianta neprojde a zdá se mi, že nebyla úplně dostatečně nebylo dostatečně vysvětleno, proč vlastně nemůže projít. No tak to, co jsem slyšela naposledy právě na této schůzce, to bylo velmi mlhavé a velmi neurčité. Takže bych řekla, že to nebylo nic teda.
O několik set metrů níž je již větrací šachta z tunelu Blanka. To mně přijde samo o sobě neuvěřitelné, nejenom kvůli kvalitě vzduchu u školy, u sportoviště, ale je tu i vážná obava, že ta šachta jako taková také naruší spodní vodu a způsobí pohyb. Překvapilo mě, že radnice Prahy 6 nám nijak nepomáhá v této kauze, proto jsme založili spolek pro záchranu Střešovic a Břevnova a sestavili jsme petici, která v plné míře odmítá tuto stavbu, ale bohužel jak investor, tak radnice se s náma nebaví a my vlastně pracujeme sami za sebe, scháníme informace a prostě děláme, co můžeme, co umíme. Slyší místní obyvatelé opravdu jen trávu růst, nebo jsou jejich podezření na místě? To je pravděpodobně otázka úhlu pohledu.